A já už ve studiu vítám místopředsedu sněmovního zemědělského výboru Petra Bendla z ODS. Pěkný večer. Hezký dobrý večer. Vítám také ředitele agrární komory Jana Doleželo. Pěkný večer. Pěkný večer. Pěkný večer také komentátoru Martinu Čabanovi. Dobrý večer. Vítám ekonoma Lukáše Kovandu. Dobrý ahoj. Večer. A na dálku zdravím také Margitu Balaštíkovou, stínovou ministryni zemědělství z hnutí ANO. Pěkný večer i vám, paní poslankyně. Pěkný večer posluchačům. Tak já dám ale s dovolením prostor na začátek pánům ve studiu a především jednomu z organizátorů dnešního protestu, pane Doleželo. Zatímco jste dnes protestovali, tak přicházejí další zprávy z Evropské komise, která uvedla, že dodrží závazek zmírnit byrokracii. Už dříve přišla také oznámení od Ursuly von der Leyenové, že stáhla návrh, který měl o polovinu omezit používání pesticidů. Do toho chce rozšířit výjimku z povinnosti nechat část půdy ladem. Je ještě proti čemu protestovat? Určitě, když jsem viděl ten první balíček na zjednodušení společné zemědělské politiky, tak to byla v podstatě výzva, aby členské země, ale i zemědělci říkali, co je na tom vlastně nějakým způsobem špatně. Na podzim se to má vyhodnotit. To je prostě pozdě, my potřebujeme opravdu v letošním roce, aby se už něco konečně nějakým způsobem pohlo, protože to je, ten systém je neudržitelný. No a nám v tuhle tu chvíli hlavně vadí levné dovozy na jedné straně. Zejména se bavíme o dovozech nejenom teda z Ukrajiny, ale i z Ruska. Já jsem překvapen, že třeba z Ruska sem míří miliony tun obilovin, ale je to třeba Jižní Amerika a tak dále. A nekompatibilita právě těch levných dovozů s těmi různými opatřeními, regulacemi, my tomu říkáme lidově řečeno Green Deal, respektive s těmi vysokými ambicemi environmentálními, které jsou kladeny na té evropské zemědělce. Co se týká těch úhorů, tak ty nám letos až tolik nepomohou. Ono to bylo už v minulém roce, my jsme toho bohužel jako Česká republika nemohli využít kvůli špatně nastaveným ekoschématům. A my bychom potřebovali, aby ty úhory platily až do konce roku 2027. Tak, abych tomu teď rozuměla, a přestože tedy ministr zemědělství Marek Výborný dnes uvedl, že jede ty závazky spečetit v pondělí do Bruselu na rady ministrů, tak vy hodláte v těch protestech tady pokračovat, nebo jak to mám tak rozumět? Tak určitým způsobem je to výzva nejenom pro pana Výborného, ale i pro jeho kolegy ze střední a východní Evropy, protože to nebyla jenom národní v úzovkách demonstrace, ale byla to demonstrace v 10 členských zemích Evropské unie, zejména tady střední a východní Evropy, s tím, abychom řešili opravdu ty ukrajinské dovozy na prvním místě a na dalším místě pojďme řešit nějakým způsobem ten letošní hospodářský rok, protože ten minulý skončil s propadem o 40%, a ten letošní si myslím, že bude daleko horší. A zemědělci nejenom v České republice, ale v celé Evropské unii opravdu potřebují nějakým způsobem pomoc, protože v tuhle tu chvíli prostě se řítíme do velké propasti. Tak pane Bendle, slyšíte, není to dost, máte ještě co slibovat? Ne, tak já bych obecně k té protestní akci řekl, že je vlastně dobře, že se zaplať pámu se nic se nestalo, k žádnému ublížení na zdraví nedošlo. Myslím si, že to co si od toho zemědělci myslím slibovat, to znamená zviditelnění těch problémů, tím, že se o nich bude vážně diskutovat na těch plénech, na která to patří, toho se snad docílilo. Teď je třeba, aby jsme spojili síly, takhle já to cítím, v těch věcech, které můžeme ovlivnit, které jsou realisticky řešitelné, aby vláda hledala své partnery na úrovni vlád a aby zemědělci hledali partnery napříč tou Evropou a pokud možno shodli se na tématech, která pro ně budou prioritou. Pardon, já ten dotaz tady ještě zopakuju, protože ministr Marek Výborný dnes uvedl, že má pro demonstranty pochopení, že se bude snažit vyhovět některým těm vlastně slibům a požadavkům zároveň, tak jak to chcete dokázat? No jak, no, jednáním, jinak se to asi vyřešit nedá, ale je potřeba taky vědět, co je tou hlavní prioritou. Já rozumím tomu, že zůstává velmi významně ta priorita dovozu z třetích zemí. My nechceme vlastně jako Česká republika poškozovat Ukrajinu ve složité a těžké situaci, ale chceme umožnit ten bypass tak, aby se dostávalo obilí tam, kam se v minulosti tradičně dostávalo, protože jsou tady země, které potřebují to obilí a tudíž určitě existují systémy, jak to naplnit. Je třeba v tom dál pokračovat a jednat s Evropskou komisí o té dané situaci. Jestli je to v tom i ruské obilí, to já v tuhle chvíli slyším prvně, ale je třeba prostě tyhle věci napravit. Pane Doleželo, než se dostane na další, máte tady pocit, že jste dnes našli s vládou společnou řeč? Tak je to záležitost, kterou diskutujeme dlouhodobě.
Já jsem to dneska přirovnával na té demonstraci k tomu, co se odehrálo ve Francii. Francouzi vyrazili do ulic kvůli dohodě EU Mercosur, která vlastně ještě ani nebyla plně ratifikována, a v podstatě pan prezident Macron jim slíbil, že ta dohoda nebude ratifikována. My tady v podstatě jako země střední a východní Evropy už 2 roky máme právě tu bezcelní dohodu s Ukrajinou, která nefunguje tak, jak původně bylo slibováno, protože to opravdu měl být ten bypass, to znamená, že to půjde opravdu pryč potom z území Evropské unie, a bušíme tady do všech možných dveří a nemůžeme se jaksi dovolat. A samozřejmě to říkáme i naší vládě, ale to je otázka celé Evropy, která prostě v tuhle tu chvíli, nebo respektive ten poslední rok a půl až 2 roky, jak se nemohla najít nějaké funkční řešení. Ono jsou v tom, to si musíme nalít čistého vína, oni jsou v tom trošku namočeni Poláci, protože neříkám pouští zemědělci, ale pouští překupníci, protože to obilí, které opravdu má putovat do přístavu, tak tam se nějakým způsobem překládá a nějakým, jak říkám, mávnutím kouzelného proutku se najednou z něho stane polské obilí, evropské, a končí v našich trzích. Tak nechme teď stranou detaily, paní Balaštíková, pojďme s dovolením zpět na tu národní úrovni. Já ten dnešek překládám tak, že ministr Výborný částečně podpořil zemědělce. On zdůraznil to, že pojede na radu ministrů do Bruselu, kde bude tlumočit ty české požadavky, že se tam mají vlastně spečetit nějakým způsobem ta společná evropská stanoviska. Tak jste vy spokojená za opozici s tím dnešním výsledkem? Tak já se domnívám, že pan ministr měl vyjednávat už dříve. A nechci úplně to kritizovat, já si počkám, jak dopadne tady to jednání, ale vím, že pan ministr přislíbil změny i vlastně na té naší straně a ty on podílat může, takže já si zase počkám, co vyjedná na vládě. A když jsem dneska poslouchala jeho tiskovou konferenci, tak jsem trošku jakoby cítila, že pan ministr už si připravuje parketu, že to nevyjde, a že 29. února nám sdělí, že vláda pro ty změny nehlasovala, a to by, myslím, bylo velké fiasko i pana ministra, protože se cítil i s panem premiérem na určité naplnění už těch slibů, a já si myslím, že to ty zemědělce určitě nepotěší a můžeme očekávat možná horší protesty. Já bych zemědělce chtěla pochválit v České republice, že opravdu ta jejich demonstrace, ať už pondělní nebo čtvrteční, byla hrozně poklidná a že nedošlo k tomu, co vidíme i v jiných zemích. Docela by si měl pan ministr i uvědomit, jaké množství lidí bylo vlastně na té demonstraci, a určitě to brát velmi vážně a možná přistoupit i k tomu, že řekne dopředu, nedaří se mi to vyjednávat, nechtějí to koaliční partneři slyšet, protože já si myslím, že dneska se smíříme spíš s krutou pravdou, než s těšínskými sliby. Děkuji. Martine Čebane, zastavím se na tou komunikací. Za prvé komunikace protestujících, jak ji hodnotíte, a za druhé ta komunikace vlády. Máte pocit, že si pouze bere jaksi čas na další manipulaci, jak naznačuje paní poslankyně? Nemyslím si, že zhodnotím tu komunikaci vlády. Myslím si, že ta komunikace je vstřícná a netýká se to jenom české vlády. Je vidět, že skutečně zemědělci mají poměrně silný hlas, obzvlášť když ho podpoří nějakými takovými protestními akcemi, které jsou skutečně vidět a jsou nápadné. Myslím si, že vlády ustupují zcela zjevně od nějakých původních záměrů, takže jako já bych to hodnotil tak, že zemědělcům se v danou chvíli daří. Chápu, že by chtěli jaksi dosáhnout víc, ale nepamatuji se, že by nějaký protest byl takhle bezprostředně, takhle úspěšný, že by skutečně v den protestu ministr české vlády svolával tiskovou konferenci a vyhlašoval nějaké ústupky a nějaké jaksi zjednodušení té byrokracie, proti které zemědělci bojují. Takže v tomhle si myslím, že vláda se skutečně snaží se asi z politických důvodů, protože vidí, že opozice je ochotná využít jakýkoliv protest proti ní, takže chápu, že prostě jaksi nechce vláda opozici přenechat tu iniciativu a snaží se zemědělcům nějakým způsobem víc vstříc. Pokud jde o tu komunikaci těch protestů, tam je to trošku komplikovanější tím, že tady v Česku se ty protesty jaksi zdvojily tou pondělní demonstrací, kterou tady paní poslankyně chválila, nicméně mně přišla spíš trochu strašidelná, zejména tím pokračováním na Malostranském náměstí, kde se na ní skutečně jako navázaly ty protisystémové síly. Prostě pan Jandejsek tam na pódiu vyprávěl nějaké konspirační teorie o velkém resetu. Pojďme tohle možná s dovolením probrat za malou chvíli. Já se ještě zeptám, Lukáši Kovando, zaznívají, když se vrátím k té ekonomické i možná i byrokratické podstatě všech těch rozhovorů, zaznívají názory, že Česko je mnohem přísnější ke svým zemědělcům než jiné země v samotné Evropské unii. Jak to vnímáš?
Tak do určité míry určitě, protože my jsme to tady shodou okolností před vysíláním trochu řešili a shodli jsme se na tom, že vlastně Češi jsou leckdy papežtější než papež. To znamená i řadu těch doporučení, která by vlastně aplikovat nemuseli a odkazují se na Brusel, tak vlastně si na sebe ušili tak trochu sami. Takže já si myslím, že v řadě ohledů toto může být pravda, jestliže dnes napříč Evropou slyšíme volání po zjednodušení pravidel, po zjednodušení byrokracie, tak v České republice to platí dvojnásob. Tady prostě ta historie toho úředního šimla už od Rakouska, Uherska evidentně je. A proto také máme i nyní větší prostor, kde co můžeme rušit, osekávat z hlediska byrokracie, ale zatím k tomu není vůle. Tak já si myslím, že tyto protesty, pokud mají mít nějaký kladný výstup, tak by to mohlo být právě toto a to samozřejmě by prospělo nejen zemědělství, ale skrze něj celé ekonomice. Pane Bendle, vy tady sedíte jako zástupce farmářů, zároveň jako zástupce vládnoucí koalice, tak je to jistá schizofrenie? To, co tady říkal pan Kovanda, je pravda. My jsme přecáli, když jsme sem šli, tak já jsem jim ukazoval některé paradoxy. Dovolím si jenom pak jenom takové perličky. Je to opravdu velká spousta. Třeba my musíme mít takzvaný pohotovostní plán, kde si napíšeme číslo na policii, číslo na hasiče, číslo na hygienickou službu a pak musíme jít na státní veterinární správu, aby nám tam dali razítko, aby přijde kontrola, aby kontrola věděla, že my víme, jaké je číslo na policii. A pak jsou tady jako řada dalších věcí. Já musím mít deníček, kde si píšu, kolik toho zvířata zbaští a kolik toho vyprodukují po té baště. Ukazoval jste to ministru Výbornému? Jo, já jsem mu to říkal. Já taky ministr Výborný teď přišel s tím, že teda chce dát dohromady vlastně se sbírat všechny podněty a řeknu doklady, které máme z antibyrokratické komise, případně které chodí ze zemědělského výboru s tím, že uděláme jakýsi balíček opatření, pokusíme se jít nejenom do zákonných norem, ale i do těch podzákonných, protože tam si často na sebe šijeme velký bič a často to po nás ta Evropa nechce, aby jsme se pořád nevymlouvali na Evropu. Takže v téhle věci zcela určitě jsme odhodlaní udělat maximum a taky už se i něco přeci jenom odehrálo. 3 roky bitvy na to, aby mohla být porážka na pastvině. Konečně ji snad budeme mít v zákoně, přichází veterinární zákon, kde to umožňujeme a řada dalších takových věcí, které tady asi není moc prostě. A když se vrátím tady k podstatě těch protestů, tak stalo by se to, pokud by teď možná nerozlišujeme pondělní a čtvrteční protest, zkrátka, kdyby ty protesty neproběhly? Když řeknu, že stalo, tak mi to každý může říct, že to není pravda. Nicméně řada těch kroků, které směřují k té debyrokratizaci, se udělala. A já to v podstatě taky vítám. Nejsem si jistý, že se problémy mají řešit s traktorem na silnici. Traktor patří na pole, ale rozumím tomu. V zásadě rozumím i těm podnětům, které přicházejí a myslím si, že je všichni bereme vážně a chceme jim pomoct. Pane Doležele,